Dobrý den, já vás tady vítám, je nás tady zatím pár, ještě nedorazili ani další přednášející. Někdo psal, že jede z Brna před hodinou, teprve někde tam je v zácpách a uzavírkách, takže jako se tu budeme scházet asi v průběhu celého dopoledne. Dneska by mělo dorazit téměř 100 lidí, by se to mělo vystřídat, jo, takže se nás tu objeví dost. Zítra téměř dvojnásobek, protože ještě přijede větší skupina na WordPress. Já vás teda tady ještě jednou vítám. Kdo se zaregistroval, tak u dveří dostal kartičku, přes kterou dostane potom odpoledne ve sportovním areálu nějakou svačinu. Tady u dveří jsou nějaké dárky, hrnečky, trička, co vás napadne, tak si vemte, vyberte si velikost, jakou potřebujete. Potom v taškách máte nějaký flash paměti, nějaké další ještě drobnosti, nějaké dárečky. Letos už tady máme další ročník, některé tváře tady poznávám, že už tady byly, někdo je tady poprvé. Letos jsme v jiném hotelu, někteří ještě bloudí, že nás hledají v tom původním hotelu. Z kapacitních důvodů jsme museli vlastně jít letos sem. Letos to chceme pojmout trošku zábavnějc, to znamená, že dneska budou přednášky, máme naplánovaný jenom do 3 hodin a potom bychom se měli přesunout do sportovního areálu, kde budeme opejkat prase, bude tam pár dálů výběh, kde se bude běhat na čas nebo soutěžit a nejlepší účastník vyhraje notebook, takže máte se o co snažit. Je tam spousta možností, jak se tam do večera vyřádit. S tím, že dneska teda nám vyšlo nebo zatím vychází pěkně počasí, takže snad z toho bude nějaký příjemný odpoledne nebo příjemný večer. Tady jenom nějaký základní informace. Vlastně jsme tady v Park Hotelu, to znamená ta horní červená značka. VEDOS data centrum je o několik set metrů dál směrem do centra a to sportovní odpoledne bude ve sportovním areálu, což je zhruba kilometru a půl, 2 kilometry tady odsud. Ale vlastně všechny věci máme domluvený tady místní vláček, takže nás všude bude vozit vláček. Jo, s tím, že kdo chce na prohlídky do datacentra, tak se zaregistruje u vchodu na příslušnou hodinu a v každou celou pojede tady odsaď vláček a odveze tu malou skupinu lidí, kteří budou na prohlídku, tak je odveze do datacentra a pak je zase přiveze zpátky. A až tady odpoledne skončíme, tak vlastně nás všechny, nebo kdo teda půjde na to sportovní odpoledne, tak nás odveze do sportovního areálu, pak nás bude vozit zpátky, rozveze na hotely nebo na vlak, na autobus, jak bude potřeba. Jo? Stačí říct, vláček je nám prostě celý den k dispozici a my jsme nemuseli běhat pěšky. Pokud je tu nějaký akcionář, tak potom teda v hotelu Záviš od 17:30 máme valnou hromadu, takže akcionáři ještě budou mít možnost přijít na valnou hromadu. Letos teda, jestli to budeme zvládat, tak bychom udělali nějaký tam hashtag DOD VEDOS 2014, že kdo bude chtít, tak tam by mohl posílat nějaký dotazy na přednášející a pokusíme se je potom v rámci přednášek ještě zodpovědět nebo nějaký ty nejzajímavější věci ještě vyřešit tady na místě. Jo, takže ještě, jak jsem říkal, prohlídky, každou hodinu odjede vláček, nutný se registrovat a jenom fotit tam můžete všechno, jenom nefoťte, pokud možno zaměstnance, oni to nemají rádi, jo, takže vyfoťte si, co vás napadne, vyfoťte si tam všechno, co tam vidíte, ale kluci se nechtějí moc vidět na internetu. Já vám potom tady ještě něco malinko řeknu o datacentru, abyste tam potom šli připravený a trošku nám to tam odsejpalo, jak se říká. Tak, dneska jsou spíš takový odborný technologický přednášky. Zatím ještě nedorazili přednášející z Fujitsu, který by měli přednášet o 10 hodin. Potom tady bude mít něco Microsoft, potom tady bude Hewlett Packard, vlastně protože my jsme do letošního května jsme jeli všechno přes Fujitsu. Od května kupujeme servery Hewlett Packard, z nějakých důvodů, jsme dlouho vybírali, takže teďka máme Hewlett Packard. A potom odpoledne tady bude mít přednášku
pán z Radveru, protože kdo nás sleduje, tak zjistil, že jsme pod silnýma dosutokama, tak tam testuje mimochodem nějakou poměrně drahou krabičku od Radveru, tak si pán to tady přijde odprezentovat a my se pak rozhodneme, jestli si ji koupíme nebo ne. No. Podle toho, jaký na vás udělá dojem. Jo? Pak tu bude mít kolega ještě ze zákaznické podpory, bude mít nějakou přednášku, no a pak už půjdeme sportovat a bavit se. Jo, takže v tom sportovním areálu tam, je tam nově pardal výběh, je tam minigolf, je tam lanový centrum, je tam možný prostě hrát ping-pong, je tam možný hrát volejbal, je tam prostě spousta možností, všechno budeme mít jako k dispozici, tak co vás napadne, to vás napadne. Jediný, jak námi organizovaný, bude prostě ten pardálu výběh na čas o notebook. Jo, takže nacvičte svaly, připravte se a někdo vyhraje. Tak, zítra to bude záležitost víceméně o WordPressu, jak říkám, bude Milovitu zítra být zhruba 180 lidí, jako jo, takže tady ještě vlastně budeme mít ten sál dvojnásobný zítra. A to už bude trošičku mimo nás a zítra budou přednášky až do večera a pak se bude jenom chvilku do toho sportovního areálu posedět a pojíst. S tím, že zítra má být horší počasí, takže tam si ani možná moc nezasportujeme. Dorazili z Fujitsu, pánové, dobrý den. Už se na vás těšíme. Tak, tady máte naší Wi-Fi, snad to bude všechno fungovat. Potom je tu teda ještě hotelová Wi-Fi, jo, takže uvidíte kapacitně, co, kde, k čemu se chytne, co vám bude vyhovovat. Ve sportovním areálu je taky k dispozici připojení, pokud by někdo potřeboval. Jo, takže dneska tady pro vás jezdí jako taxík Vláček, takže na co potřebujete, tak všechno vás odveze Vláček. Tak tím bych teda vás tady ještě jednou uvítal a budem říkat, že už jsme to zahájili dneska, i když tu ještě nejsme všichni, ale to nevadí. Jo, já si připravím teďka už první prezentaci a budu muset pospíchat, aby mohli pánové z Fujitsu pokračovat. Tak děkuju.